Bohemka dala Viktorce bůra, vyhrála 5-2, takže chci Bohemá klokanům, kurva, tak pojď. Oklokany jste tam, je dneska tady strašný ze... Co děláš? Tomáš Mudinský. Jo, aha. Konkrétně až projede. Dávám, už je to moc. Ne, dám to. Pojď. Zdravím vás všechny. Počasí konečně připomíná jaro, takže jsem dneska vyrazila na Julisku, kde se odehraje zápas mezi Sigmou a Duklou. Hovno. Bohemka dala Viktorce bůra, vyhrála 5-2, takže chci... Pardon, já si chtěla říct Viktoriánu pogratulovat. Zdravím vás ze stadionu Unisy, kde se odehraje utkání mezi Libercem a Teplicemi. No, dalo by se to taky nazvat jako utkání... Ne, znova, tam se vlasy. Tak znova. Ty vlastníš fotbalovou agenturu K2K. Tak znova, to slyšet. No, teď to byl být teď. Tak. Pojď, rychle. Teplická obrana je první, která nepustila Matěje Půlkraba k nějaké větší šanci a bla bla bla. Ahoj, je tu další vlog z bo... Ty vole, normální, to dneska nejde. Co nervózní, že? Tak. Na to. Očekávám tady parádní meč, ale nebude tam... Ne, dobrý. Myslíš si, že ještě Bohemka přidá nějaký gol? Jo, to je do prdele. Tak. Hodný pejsek, můj jo. Nemám rozpočnou mrtěku. Ne. Dobrý. A vůbec mě nesede, že prší. Dobrý, celá banda. Dobrý, nemáme čas, jo? Tak. Jak jste spokojen s dnešním zápasem? Tenhle vlog je taky speciální v tom, že můj táta bude mít narozeniny, takže jsem poprosila Mila na Škodu, jestli mi nedaruje pro něj dres. Jednou. Já to neudělám. Naši, vy jste dneska tady prohráli 2-3. 3-2. Se budeme podívat na kabinu doma. Jak? Počím. Jo, počkej. Já bych tam měla synonyma. V kádru Bohemky. V kádru Bohemky. Tak no. Na zdraví. Tak. Zdravím všichni fot... Povídej nějaký kici. Poločas se blíží ke konci, stav utkání je 1-1 a jestli má někdo na pátek 13. smůlu, tak je to Škodák, protože se bohužel zranil. Milan Jirásek, protože...